Dá z dalšího výkladu mi líbí a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Někteří z vás jste jakoby vyzýváni k tomu, abyste od něčeho odstoupili, něco podýchali, nějakou situaci, ve které se necítíte dobře. Má vám to pomoct, abyste někomu jakoby odpustili. Odpuštění. Ale vy se bojíte i zároveň toho, že nejste schopní tomu člověku v té různý dané situaci, ve které jste se nalezli, že nejste schopní jakoby odpustit. Nechcete si to připustit, nechcete nějakým způsobem nad tím ztrácet čas. Utíkáte od toho. Chcete ukázat, že vy přeci máte navrch za jakýkoliv životní situace, kterou prožíváte, která se vám stala nebo která nastane. Budete taky ale hodně jakoby řešit i peníze, do čeho se vám vůbec hodí investovat nějaký, nevidím tady zase nějaký velký částky, ale zase každý tu částku může vnímat menší částky úplně jinak. Pro někoho menší částka, třeba 10 tisíc, pro někoho jsou to 3 tisíce, tisícovka. Každý ten pojem o těch penězích a malých částkách máme prostě jinak nastavený. Myslíte si, že to je, chtěli byste si nějakým způsobem jakoby i dělat radost, ale pod tak jsou pořád ty, jakoby u vás ty finance. Do čeho se vám hodí investovat tak, abyste z toho pocítili uspokojení, že si to zasloužíte po té těžké, tvrdé práci, kterou se jakoby odvedli. Někdo ale u někoho jakoby pozor trošku u jednoho z vás taková nezdravá láska až k těm penězům. K tomu tíhnutí toho majetku. Jo. Na to pozor, ale to je informace pro jednoho z vás. Netýká se to samozřejmě vás všech. Podniknete nějakou cestu, která, od které si slibujete, že si na ní odpočinete, že naberete nový dech. Může to být i inspirace, kam byste se třeba měli vydat na nějakou dovolenou. Ale pořád jakoby se snažíte ukazovat lidem, že vy máte navíc, že jste v životě neukázali ještě všechno. Ale přesto jste vyzýváni, abyste tady něco prodejchávali a vy předtím jakoby utíkáváte. To pro vás není úplně tak jakoby zdravý do té vaší budoucnosti. Jsou situace, které chcete obejít, které nechcete nějakým způsobem řešit, ale ono vás to, říkám, že teď, ale ono vás to stejně, ten osud vás zastaví a zase vás bude stavět před ty věci, které jste si nedořešili, které nechcete řešit, tak stejně budete postupně časem postaveni před ty stejné věci. Třeba v jiných situacích. Bude to třeba podobný, ale bude to jenom následek a důsledek toho, že jste předtím utíkali. Vy nemáte kam prakticky utíct. Je to ve vaší hlavě, je to takový ten vnitřní strach. Tohle nezvládnu. Tomuhle já se nemůžu teď postavit. A teď řešíte spoustu dalších jiných i věcí kolem, nejenom tohle, to, co mám jakoby v kartách, ale ještě i různý i pekotiny, někdo z vás úplně řeší triviální věci a pořád je to jenom o tom, že vy chcete utíkat, vy si chcete užívat, vy byste chtěli něco. Ale ani pomalu půlka z vás ani neví, co to vlastně je.
kde jsou ty vaše cíle jakoby do té vzdálené budoucnosti. Ale hodně budete řešit ty peníze. Taky mi tam ještě jde i informace pro jednoho z vás. Bojím se, že když nebudu mít peníze, nebudu moct být milovaný. Kde je ta láska v tom mém životě? Bez peněz, jakoby máte pocit, že se nemůžete hnout z místa celkově. Že peníze jsou investování do něčeho, je to investování do své budoucnosti, investuju do svého času, investuju do svého štěstí, do svého prospěchu, ale investuju peníze i do té své lásky. Máte to takový, jakoby, a samozřejmě je tam spoustu lidí, jakoby těch, co mě sledujete. Takže tam to můžete mít trošku menší, jakoby i odchylky v těch energiích nebo v tom postavení, v tom svým myšlení celkově teď momentálně, ale neměli byste obcházet to, co chcete opravdu obejít, se vám to nevyplatí. A neměli byste to dělat, to je vzkaz pro vás všechny, neutíkat. Protože vy už nemáte kam. Ale samozřejmě je to na vás, jak tyhle ty informace střebáte a co se z toho výkladu celkově vůbec vezmete. Utíct není kam. Ale máte spoustu možností, jak to vyřešit. Důležitý vzkaz pro vás všechny. Ty možnosti tam máte velký a stále jsou otevřený, tak si je zbytečně nezavíjejte ty dveře. Vy chcete být vůdci na jednu stranu, chcete vést lidi, chcete nadchnout lidi, chcete inspirovat lidi. Být užiteční tady pro lidi, dávat něco ze sebe lidem. To je krásná myšlenka, ale ten život si nejdřív musíte nějak poskládat dohromady i sami sebe, jako osobnosti. A pak můžete být tohleto, co si tak strašně přejete. Já neříkám, že to není nemožný, všechno je možný. Možnosti tam stále máte, ale tak si nezavíjejte. Já vám budu přát hodně síly, hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.